Strana 19, cvičení 4. Přerušte si video, přečtěte si zadání a vypočítejte. Máte vypočítáno? Opravdu jste počítali z paměti, čili na papír jste si psali jenom výsledky, žádné pod sebe? Tak to jsem rád. Tak já vám za to ukážu ty výsledky a budu postupně říkat. Takže Ačko mělo výsledky 795 a 427, Bčko 11800 a 6219, Cčko 13916 a 920, Dčko 319 a 762 a E 611 a 576. Takže kdo jste opravdu toto cvičení zvládli z paměti, čili v hlavě jste počítali, tak už to je dobrý s váma.